Vítám vás na Affiliate školení pro affiliate manažery. Doufám, že ještě mi udržíte chvilku pozornost. Teďka jsme měli docela dlouhou přednášku mýho kolegy Ondry Martinka, který nám řekl zleva doprava, jak nastavit absolutně všechny funkce. Naštěstí to máme na videu, takže je možný se na to potom podívat ještě jednou, pomaličku, pozorněji. Takže to je určitě super věc. A teďka se podíváme ještě trošku na teorii affiliate managementu a teorii obecně. Některé věci pro vás asi budou už docela známé, některé třeba ne, tak se na to vrhneme. Začneme úplnýma základem affiliate marketingu. Co je tedy affiliate program? V obecném slova smyslu je to nějaké místo, kde se střetávají na jedné straně affiliate inzerenti, tedy weby a e-shopy, na druhé straně affiliate partneři, tedy nějací obchodníci, marketingoví specialisti, weby, katalogy a tak dále. Kdo je tedy ten obchodník affiliate partner? Jednak to může být buď jednotlivec, nebo to může být firma, která se združuje za účelem vydělávání skrze affiliate marketing. Můžou to být weby, můžou to být specialisti, kteří se zaměřují čistě na reklamu na Eskliku, na AdWordsech, na Facebooku. Jsou to cashbackové portály, jsou to kuponové portály. Jsou to lidé, kteří ví, jak propagovat, lidé a firmy, kteří ví, jak propagovat, ale nechtějí mít vlastní produkt. Kdo je inzerent? Inzerentem je kdokoliv, kdo prodává něco online a je schopný si spočítat, kolik je ochotný za tu věc, co online prodává, dát provizi. To je tedy inzerent. Může to být e-shop, může to být web, může to být banka, může to být spořitelná, může to být audiokniha, prodejce knih, prodejce audioknih, může to být naprosto kdokoliv, kdo prodává cokoliv online. Proč by inzerenti měli chtít vůbec mít affiliate program? Je to jednak podpora značky, protože nedávno Google oznámil, že na webech, pokud se zobrazí jenom zmínka o té značce, nemusí tam být ani zpětný odkaz, tak to bere v potaz. To znamená, že tyto signály, které dostává od affiliate partnerů, dávají nějakou hodnotu tomu affiliate inzerentovi. A druhá, samozřejmě, když budete mít e-shop a budete prodávat třeba dneska už zmiňované karafy, a budete mít hodně partnerů, kteří si postaví hodně webů na tyto karafy, tak potom, když zadáte do SERPu název třeba koupit karafu nebo nejlepší karafy nebo skleněné karafy, tak se taky může stát, že bude první pozice vy, druhá pozice váš partner, třetí pozice váš partner, čtvrtá pozice váš partner a třeba až pátá pozice vaše konkurence. Takže se vám může taky stát to, že vlastně vy díky affiliateu dokážete v uvozovkách vydláždit ten SERP a dokážete tu konkurenci odsunout až někam úplně dozadu. Což mimochodem třeba dělával a dělá Amazon v Americe. Díky právě affiliate partnerům. Partneři pomáhají vylepšovat inzerenta. Nejednou se nám stalo, že jsme dávali samotnému inzerentovi tipy, jak vylepšit prodejní stránku. Protože my víme, jak prodávat. On má ten produkt. Tím pádem my jsme schopni mu říct, podívejte se, možná by to bylo lepší, kdyby tohle bylo odděleně, nebo tady ta přistávací stránka, kdyby měla výraznější call to action, kdyby byla jinak barevně udělaná a tak dále. Samozřejmě je to jednak na základě našich zkušeností, druhá je to na základě měření odkliků nebo odchozích kliků a konverzního poměru z našeho webu. Když máte affiliate program jako inzerent, můžete obsáhnout velké množství propagačních kanálů, kde byste se třeba nikdy ani nezobrazili. Tím, že si uděláte affiliate program, můžou se k vám přihlásit partneři, kteří vás budou propagovat přes AdWords, přes Facebook, přes e-mailové databáze. A často se dostanete do míst, kde byste se normálně bez těchto partnerů vůbec nedostali. A je tady malá nebo žádná konkurence. Co tím myslím? Ty čísla nejsou úplně přesné, ale průměrně pouze 3% českých e-shopů využívají affiliate program. To znamená, že to je obrovský prostor pro to nějakým způsobem vyplnit a mít ten affiliate program a vydělávat na něm. Když si vezmete, kolik e-shopů pravděpodobně bude mít AdWords reklamu nebo Facebook reklamu versus to, kolik jich má affiliate, tak je to obrovský rozdíl. A pořád se ty e-shopy uživí. Tak, kdo je affiliate program manažer? Je to nějaký prostředník mezi inzerentem a affiliate partnerem. Tedy je to jako kdyby nějaký v úzovkách komunikátor, který na jedné straně získává
informace a podněty od inzerenta a na druhé straně od partnera a ty zpracovává a napříč je dává vlastně té druhé straně. Co je práce affiliate manažera a co už ne? My jsme se o tom už bavili. Myslíte si třeba, že vytvořit bannery pro affiliate program je práce affiliate manažera? Měl by to dělat on? Už si myslím, že ne. Už si myslíte, že ne? Super. Já neříkám, že by je neměl zmanežovat, outsourcovat, někomu zadat grafikovi, který je to dělá dennodenně a který ví, co správný banner má mít a jaký bannery zhruba třeba budou konvertovat. Ano, to by měl dělat. Měl by to outsourcovat na někoho, kdo tomu rozumí a ty bannery do toho programu přidat. Ale rozhodně by to neměl dělat on. On by, affiliate manažer, by měl dělat přesně to, na co on je vyškolený, co dělá dennodenně, co dělá od rána do večera a v čem je dobrý. To znamená spravování affiliate programu. To je úplně to stejné, když to vezmeme do jiného oboru. Kdyby vám přišel prostě pekař a vy mu řeknete, no tak mi tady oprav auto. Jako asi to udělá. Třeba to udělá za nějakou dobu. Ale rozhodně to nebude taková práce, tak dobrá práce, jako kdyby to udělal třeba automechanik. A rozhodně to nebude trvat takovou krátkou dobu, jako by to udělal automechanik. Takže jsou s tím spojené zbytečné nápravy. To jsem trošku ale odbočil. Dnes si ukážeme, jak pracovat jednak s partnery a jednak s inzerenty. Plus si probereme nějaké přístupy k určitým informacím, které v affiliate programu máme. Tak. Když k vám přijde klient a řekne, já chci affiliate program, vy mi ho zařiďte, tak vy, co první musíte udělat, tak je zjištění požadavku klienta a zjištění jeho prodejní a obchodní situace. Nejlépe začít tím, co je cílem toho affiliate programu. Často to bývá to, že ten affiliate, nebo ten e-shop třeba, teďka to řekněme jako, že je to e-shop, často je to, že ten e-shop má dobře postavený AdWords program, má dobře postavené reklamy, má dobře postavený Facebook a bojuje s tou konkurencí. A co chce? Tak chce tu konkurenci nějakým způsobem překonat, chce najít nějakou výhodu oproti ní a tím pádem se zřizuje affiliate program. To je skvělý způsob, nebo skvělá myšlenka, proč začít affiliate program. Velmi špatná myšlenka je, pokud za váma přijde klient, a řekne, no, nám nefunguje reklama na AdWords, nám nefunguje na Facebooku, nám to nefunguje na Eskliku, rok od roku nám objednávky jdou dolů, tak zkusíme afil a třeba nám to pomůže. Tak tento přístup nefunguje a to z jednoduchého důvodu. Pokud ten e-shop není schopný vydělávat za pomocí AdWords, za pomocí Facebooku, za pomocí organiku, tak ty affiliate partneři toho taky nebudou pravděpodobně schopní. Oni dostanou ten produkt do ruky a musí ho propagovat na těch stejných kanálech, na kterých ten majitel e-shopu neuspěl. Ano, můžou být trošku lepší v tom a můžou vědět trošku víc než ten majitel toho e-shopu, tím pádem teoreticky se jim to může povést. Ale z 90% z mých zkušeností i ze zkušeností Ondry nikdy tohle nedopadne dobře. Jsou výjimky u infoproduktových kampaní, kteří prodávají třeba něco speciálního, nějaký speciální e-book, speciální kurz, který se jako těžko bude prodávat přes AdWords, protože ho nikdo nezná. Potom tam afiláci můžou pomoci, protože můžou využívat svoje e-mailové databáze, svoje databáze obchodníků a tak dále. Jsou to specifické příklady. Ale pokud, jako v obecním slova smyslu, pokud e-shop není schopný dosáhnout obratu a zisku z normálních kanálu, afil pro něho není to pravý. Jaké informace poptat a jak je využít? Určitě budeme od něho zjišťovat, jaký je obor podnikání a koho považuje ten inzerent za svoji oborovou konkurenci. To je velmi důležité, to potom budeme potřebovat pro analýzu konkurence. Jaká je průměrná výše měsíční objednávky? Pokud nám ten inzerent sdělí, jaká je průměrná výše měsíční objednávky, tak když máme průměrnou výši měsíční objednávky a víme k tomu, jaká je provize, tak když tyto informace dáme tomu partnerovi, tak ten partner si jednoduše dokáže říct, OK, já budu mít průměrnou měsíční objednávku 2500, z toho mám 10% provizi, takže průměrně z každé objednávky budu mít 250 Kč. A s tím už může kalkulovat v těch dalších propagacích. Jaký je průměrný počet návštěvníků a průměrný počet objednávek? Z toho si totiž můžeme vypočítat konverzní poměr a je důležité, aby se to rozlišilo na placený a organický trafik, neboli organickou a placenou návštěvnost. Proč je to důležité? Protože každá ta návštěvnost má své specifika a je potřeba na to myslet a dělat z toho buď průměr, anebo to brát v potaz
tak, že to partnerovi dáte, jenom jako nabídnete jako tu informaci, ať si ho on zpracuje. A potřebujeme také vidět, jaké jsou marketingové náklady na objednávku na jiných kampaních, na jiných kanálech marketingových, ať už se jedná o AdWords, Facebook nebo o S-Click. Tak, analýza konkurence. Kde hledat konkurenty inzerenta? Určitě musíme hledat na těch místech, kde by je hledali samotní affiliate partneři. Jedna z takových jakoby best practices, těch věcí, co se dělají vždy, když se spustí affiliate program, je, že se ten odkaz na affiliate program dá do patičky webu inzerenta. Takže vždy začít tím, že se podíváte do patičky webu inzerenta, jestli tam je napsaný partnerský program, affiliate program a tak dále, a zjistit, jestli ho tam mají, jestli ho tam mají zobrazený. Další možností je podívat se do affiliate katalogu a do for, kde se sdružují affiliate programy a partneři je tam hledají. Je to třeba náš affiliatekatalog.com, je to webtrh, je to webdeal. Další možností, podívat se do SERPu. Vzít klíčová slova, které jsou spojené buď s inzerentem, a nebo s produkty toho inzerenta, dát je do SERPu a zjistit ty weby, které nám z toho vypadnou. Bude tam samozřejmě spoustu těch konkurentů a jednoduše si je dáme potom do tabulky, co se v té analýze konkurence shromažďuje na dalším slajdu. Sociální sítě. Podívat se na skupiny na Facebooku, které sdružují affiliate programy. Podívat se na Twitter pod hashtagy czafil a skafil. A potom také podívat se do affiliate sítí, protože affiliate sítě mají z 90% seznamy inzerentů, které mají v síti zapojené. Takže je potřeba se podívat i tam. Tak, jaké informace shromažďujeme? Shromažďujeme výšku provize, dobu cookies, výplatní minimum, pokud mají XML feed a jaký, jestli mají nějaké speciální propagační materiály, jakou mají podporu pro partnery, to znamená třeba e-mailové šablony, články a tak dále, a jakou mají rychlost komunikace. Rychlost komunikace je velmi důležitá v affilu. A když děláte analýzu konkurence, je třeba dobré se přihlásit do toho konkurenčního affiliate programu a zjistit, komunikuje jejich affiliate manažer, jak komunikuje. Zeptat se ho třeba, potřebuji jiný XML feed, je schopný mi ho dát, není schopný mi ho dodat a tak dále. Tyto věci všechny se dají dát do tabulky a můžete z toho krásně potom tomu inzerentovi říct, podívejte se, tady vaše konkurence sice nabízí větší provizi jak vy, ale nemají tam banery žádný, nemají tam žádnou podporu pro partnery, jejich manažer se mnou nekomunikuje a tak dále. To jsou všechno věci, které vy vlastně můžete potom použít v té propagaci jako vaši konkurenční výhodu, to propagaci toho affiliate programu inzerenta, kterému to spravujete. Důležité taky je udělat analýzu partnerů na tom trhu. Je to důležitý hlavně z toho důvodu, že vy potřebujete zjistit, když budete tomu inzerentovi spouštět affiliate program nebo manažovat, jestli existují na tom trhu partneři, kteří jsou schopni toho inzerenta propagovat. Pokud na tom trhu existuje konkurence toho inzerenta, tak je pravděpodobné, že tam existují partneři, kteří ho jsou schopni propagovat. Tím pádem ten vstup do trhu je pro vás značně jednodušší. Ale může taky stát, že budete mít e-shop na nějaký úplně specifický zboží nebo na nějaký úplně nový zboží, který na tom trhu ještě není. A e-shop vypadá skvěle, prodeje jsou velikánský, nemá to v podstatě konkurenci, ale nikdo na tom trhu není, kdo by to propagoval. To není ale špatně. Není špatně, že na tom trhu nejsou ti partneři, je jen potřeba se nad tím trošku zamyslet, že jsou inzerentovi, podívejte se, na tom trhu ty partneři nejsou, tak pojďme se domluvit, že já to budu spravovat tady jakoby nějakou dobu a já ty partnery budu je cvičit, budu trénovat. To znamená, že budu snažit se navnadit na to, že se to prodává skvěle a budu je motivovat k tomu, aby začali propagovat právě mě. Další důležitá věc, jestli chce spolupracovat inzerent s cashbacky a kuponovými weby. Já třeba ze startu toho affiliate programu rozhodně doporučuji spolupracovat s cashbackovými portály, a to je z jednoduchého důvodu. Protože ty cashbackové portály obvykle mají velké databáze klientů, velké databáze zákazníků, kteří jsou u nich registrovaní. A když já na ten affiliate přijdu,
mám ten svůj program a řeknu, podívejte se, my vašemu portálu, čistě vašemu portálu, dáme tady slevu exkluzivní, dáme vám třeba trošičku větší provizi a vy na všechny ty zákazníky rozpošlete, že máme tady jako pro ně akci. A oni třeba na ty stovky tisíce nebo stovky tisíc zákazníků pošlou vaši nabídku. A hnedka můžete z toho vygenerovat obrovské množství prodejů. Dalším vlastně, jak udělat tu analýzu těch partnerů, je podívat se do SERPu. Úplně stejně, jak jsme dělali analýzu konkurence, tak uděláme analýzu partnerů. To znamená, že vezmeme klíčová slova, které jsou spojené s tím inzerentem, anebo jsou spojené s produkty toho inzerenta, dáme je do SERPu, vyhodíme z toho pryč konkurenty a vezmeme jenom blogy, osobní blogy, stránky, katalogy, které se zaměřují na to konkrétní téma. Poslední možností, jak zjistit partnery na trhu, je analýza konkurence. Kdo propaguje konkurenci? Přes nástroje, jako se Mangoose, Ahrefs a další SEO nástroje, je možné zjistit, kdo a jak odkazuje na web mého konkurenta a můžu si je zapsat a později je potom také kontaktovat. Tak, stanovení konverze. Co je vlastně konverze toho e-shopu, nebo co je konverze toho webu? U e-shopu je to jasná věc, objednávka. Co ale, když ten prodejní proces je složitější nebo omezený zákonem? Budeme, řekněme, že platí pravidlo, cokoliv je online a cokoliv se prodává, dá se afilovat. Toto, když vezmeme, že toto pravidlo je pevné, tak potom jsou tady speciální případy, kdy třeba je zákonem zakázáno, aby někdo, kdo nemá licenci od České národní banky nebo nemá speciální smlouvu s tou firmou, tak nemohu toho partnera propagovat. A co teďka? No, tak když já nemůžu propagovat toho partnera, nemůžu propagovat jeho produkty, tak ale můžu propagovat třeba e-book, který se úplně nezaměřuje na ty jeho produkty. Je to třeba e-book, který se zaměřuje na obecnou otázku nebo obecnou problematiku nějakého odvětví. Já teda můžu potom tu konverzi stanovit, že bude nějaké peníze dám za to stažení toho e-booku a nemusím vůbec dávat za tu objednávku. Takže jakoby ta konverze u toho e-shopu je jasná, ale někdy se stane to, že budete muset nad tím víc přemýšlet a najít tu možnost, kde tu konverzi najít, nebo kde najít tu možnost toho prodeje. Jinak zeptám se vás, jaký znáte možnosti konverze takhle obecně? Tak tam proklik, že jo? Jasně, je tam proklik, je tam prodej, že jo? Máme tam potom nějaký lídy. Můžeme tam mít taky platbu za stažení aplikace. Můžeme tam mít, dokonce dřív se platilo za telefonát, že byl vlastně speciální jakoby, generátor telefonní čísel, které se nakonec směřovaly na jednu telefonní linku. A vlastně každý ten partner měl nějaké to unikátní číslo a dokázalo se potom to dělat takhle. To už se tady samozřejmě už nějakou dobu nedělá, ale je to taky jedna z možností. Takže tohle jsou všechno možnosti, jak vlastně můžeme tu konverzi stanovit. Náklady na objednávku, přístup porovnání s jiným kanálem. Tady jsem si připravil tak úplně jednoduchý vzoreček, který bere v potaz, jak si spočítat náklady na reklamu v PPC systému. To znamená, že já tady mám nějaký počet přivedených návštěvníků krát cena přivedeného návštěvníka lomeno počet objednávek. Když se do toho dodám čísla, tak potom z toho vypadne, že 250 Kč je můj náklad na jednu objednávku z PPC reklamy. Samozřejmě, je tady ten příklad hodně jednoduchý a není v něm vůbec zohledněna cena toho člověka, co to vyrábí, cena těch banerů, kolik to stálo vyrobit, cena té optimalizace. Takže je to hodně jakoby, v fózovkách okleštěný příklad. Navíc tady byla ještě ráno jedna otázka, nebo jedna dobrá připomínka toho, že vlastně tady tato cena není stálá, ona se mění, protože můžou přicházet noví konkurenti, můžou zase odcházet konkurenti, takže se to může zlevňovat, zdražovat ta cena, takže je hodně variabilní. Což samozřejmě nám potom stěžuje ten výpočet té konverze. Proč vlastně my děláme ty náklady na tu objednávku? Tak je to jenom z toho důvodu, že my chceme z toho zjistit, kolik vlastně my v tom afilu, tomu partnerovi můžeme poskytnout, jakou provizi můžeme poskytnout. Pokud se vrátíme zpátky a víme, že ta průměrná objednávka, jak jsme se bavili, je 2,5 tisíce korun, a 250 Kč je můj náklad na jednu objednávku z PPC reklamy,
tak teoreticky nám z toho vychází, že my tomu affiliate partnerovi můžeme dát 10% z té objednávky a jsme na stejných nákladech jako z té PPC reklamy. Další možností, jak tady tohle vypočítat, nebo jak si zjistit tady tu cenu, nebo tu provizi, tak je podívat se na konkurenci a zjistit u té konkurence, kolik oni tím partnerům nabízí. A třeba jim nabídnout buď stejnou, anebo trošičku vyšší provizi, abyste si je snažili jakoby přetáhnout k sobě. Samozřejmě, tohle je taky přístup, který neplatí vždy. Může se stát, že nějaký e-shop ABC bude mít produkty, bude mít 50 produktů, které jsou totožní s tím, jak já prodávám, má třeba provizi 15%, jenomže já těch produktů od té stejné značky mám třeba 5000 a mám ten výběr těch produktů, který ti zákazníci chcou. Je víc prodejní, více prodávám. Tím pádem, já můžu dát tu provizi 10%, ale musím potom těm affiliate partnerům vysvětlit, podívejte se, on má 50 produktů, to je hezký, ale prodává desetinu toho, co my prodáváme. Pojďte k nám, i když budete mít prostě provizi 10%, tak v tom objemu, který vám to udělá za tu stejnou návštěvnost, tak vám to udělá víc peněz. Je vždycky potřeba se nad tím zamyslet, jak ty partnery vlastně přimět, aby začali propagovat vás místo, nebo vašeho inzerenta, místo právě ty konkurence. Tak, přístup k provizní struktuře. Jak jsme říkali, náklad na objednávku 250 Kč, průměrná objednávka zhruba 2,5 tisíce, výsledná provize 10%, plus minus. Bavili jsme se o tom na předchozím slajdě. Struktura by měla mít dvě nebo tři úrovně podle PNO, tedy podíl nákladu na obratu. Dvě nebo tři úrovně jsou asi z dvou nebo tří důvodů. Jednak, já jsem zastáncem toho, že by se cashbackovým a kuponovým portálům ze začátku měla rovnou nastavit trošičku menší provize. Je to ze dvou důvodů. Cashbackové portály a kuponové portály si obvykle berou nějaký kupon a je to jejich jakoby, je to pro ně motivace, nebo pro jejich zákazníky je to motivace si koupit přes ně. To znamená, že nejenom, že já mám těch 10% náklad na tu provizi, ale já mám ještě tu objednávku poníženou o ten kupon. Tím pádem můj náklad na tu objednávku není 10%, ale je třeba 12-13%. Tím pádem, já když snížím tu provizi pro ten cashbackový portál z 10% třeba na 7%, na 6%, na 8% a dám jim ten kupon, tak to PNOčko, ten náklad, který bude, tak bude zhruba stejný jako u těch obsahových partnerů. Dalším důvodem je, když budu mít nějakou akci, jako Black Friday, Vánoce, nevím co dál, Valentín a tak dále. Tak když budu mít nějakou takovouhle akci, tak já jsem schopný díky těm cashbackovým a kuponovým portálům velmi rychle jí zapropagovat a velmi rychle zasáhnout velké publikum. Protože když já budu mít tu akci a půjdu s tou akcí za mýma affiliate partnerama, tak já můžu říct obsahovému partnerovi, který funguje na SEO. Jenomže on, než napíše nějaký článek o tom Black Fridayu, než on ho vydá, než on si chytne v SERPu, než on na to udělá nějakou reklamu, tak už je Black Friday další rok. No, to už jako nemá cenu. Jenomže, když já mám Black Friday, udělám speciální akci, nebo slevu, nebo mám dopravu zdarma a dám to tomu cashbackovému portálu, tak ten cashbackový portál zase udělá to, že to buď dá na hlavní stránku, kde se jakoby spousta lidí přijde, nebo to dá na stránku kategorie, to znamená, že třeba já mám třeba pneumatiky, tím pádem to dá do automoto a bude to jako první nabídka v té kategorii. A nebo to pošle na ty svý zákazníky, na tu svou e-mailovou databázi. Tím pádem já velmi krátkým čase dokážu zasáhnout velké množství lidí. A jak já to udělám? Proč by oni by mě měli propagovat víc než ostatní? No protože já jsem jim začátku dal menší provizi, tak teď jim řeknu, podívejte se, než když mi pošlete tu Black Friday propagaci, tak já vám dám 10% tu provizi zpátky. Nebo ne zpátky, on neví, že měl 10. Ale prostě já jim dám o procent, o 2% víc a tím pádem oni mají motivaci mě víc zapropagovat. Navíc cashbacky fungují vlastně tak, že se dělí o tu provizi se svým zákazníkem, tím pádem oni mají i vyšší provizi, kterou tomu zákazníkovi můžou dát, nebo ten větší cashback. Tak, cookies a různý přístupní. Přátel kazetu. Film nový. Přesně. Jo, takže, výška cookies. Standardně se dává 30 dní. Proč se dává 30 dní? Protože to vidí všichni.
všude je 30 dní, všude je 30 dní. Ale nikdo se na těma cookies jako extra nezamýšlí. Určitě není dobrý dělat to, co se teďka někdy stává, že dá začátku 30 dní a pak najednou oznámí, no my vám to dáme na 7 dní. Ale to je prostě, to není jako dobrý přístup, protože oni se začátku nezamysleli nad tím, jak to přistupovat ke cookies a potom to sníží tím partnerům. A ten partner je přirozeně naštvaný, aby byl naštvaný. A hlavně je to proto, že oni ani nevysvětlí, proč to mění. Oni prostě to změní a vy se s tím vypořádejte. Co já navrhuji, tak je vytáhnout si z Google Analytics vlastně cestu toho návštěvníka. Já si dokážu Google Analytics zjistit, kdy ten člověk klikl a od toho kliku do jaké doby se uskutečnila ta objednávka. To znamená, že já jsem schopný zjistit, do které doby se uskuteční největší množství objednávek. My jsme to přesně udělali u jednoho našeho incidenta. Udělali jsme to tak, že zjistili jsme, že do 7 dnů se uskuteční 95% veškerých objednávek. Tím pádem, proč bychom jim měli dávat větší cookies, když oni 95% objednávek stihnou v těch 7 dnech. Dali jsme 7 dní a naopak jsme využili ty cookies potom jako motivaci pro ty další partnery. Řekli jsme jim, podívejte se, pokud jste schopni v další měsíci nám zvednout třeba obrat o 20%, 30%, 50%, tak my vám ty cookies dáme na 30 dní, tím pádem vy dotrekujete zbytek těch třeba 3, 4, 5% objednávek, který jakoby v těch 7 dnech nejsou, a tím pádem budete mít víc peněz. Nás to nestálo v podstatě nic a partner je motivovaný. Výška cookies podle konkurence. Taky dobrý podívat se na tu konkurenci, jak to má udělaný. Obvykle to bylo mít 30 dní. Ondra to zmiňovala v té sekci, někdo dává neomezený cookies, což je samozřejmě hloupost už jenom z toho, že cookies mají maximální životnost jeden rok. Tak samozřejmě je to spíš jenom taková jako vápnička, je to taková motivace pro ty partnery, i když podle mě je lepší s tím partnerem mluvit na rovinu a když mu ukážete, že víte to, co děláte a že to je nějaký opodstatněný, tak to bude vypadat líp, než že na věky ten člověk má cookies, když to prostě ani technicky není možné. Tak, vlastní řešení versus software versus SaaS aplikace. Co vybrat pro incidenta? Začneme vlastním řešením, to vezmeme docela rychle. Já nejsem zastánce toho, že vlastní řešení je vhodné pro affiliate program. Je to úplně z toho důvodu stejného, jako proč není dobrý, aby affiliate manager dělal bannery pro affiliate program. Když vezmete, že máte ve firmě nějaký developery, v tom e-shopu máte nějaký developery, a teďka mu řeknete, hele, přestaň kodit tady ty moduly do e-shopu a vrhni se na affiliate. Co to je? No affiliate program, to prostě mi to udělej. Udělej nám to, jo, tady máš nějaký podklady, co tam chceme, udělej nám to. On to udělá. Neví absolutně o tom nic. Pravděpodobně se o tom dozvěděl úplně poprvé. Samozřejmě, nechci jakoby developery nějak jako hanit, jo. Samozřejmě, může o tom něco vědět. Ale nikdy ta práce nebude tak kvalitně odvedená, jako kdyby to byla firma, která se od rána do večera jenom zaměřuje na affiliate, přemýšlí, jak ho vylepšit, sleduje moderní trendy a dělá všechno pro to, aby ten affiliate program, aby ten software nebo ta síť byla co nejlepší. A to vám nikdy ten developer, který je vnitřní, který je jakoby v té firmě, vám to nikdy neudělá, protože on dělá x dalších věcí, x dalších zakázek, x dalších věcí. Takže proto vlastní řešení já ani nedoporučuji, protože je to prostě časově a peněžně strašně náročný a nikdy se to nevyplatí. Teď jsme třeba na taková vtipná historka jedný nejmenovaný velkýmu affiliate programu. Jsme zrovna na affiliate konferenci, jsme se chtěli podívat do rozhraní, že jsem jim tam chtěl ukázat, že to nemají kontakt na affiliate manažera, že je to špatně. Tak jsme to otevřeli na telefonu a zjistili jsme, že vlastně já na to meníčko v tom affiliate programu nemůžu kliknout, protože je přes něho hodiny nadpis. Takže já vlastně na telefonu se nejsem absolutně schopný do toho affiliate programu dostat a nejsem schopný tam nic rozkliknout. Což samozřejmě sám naznal, že pravděpodobně do budoucnosti budou přecházet něco sofistikovanějšího. Tak, jdeme dál. Jaké jsou výhody affiliate sítě? Velkou výhodou affiliate sítě je, že jsou partneři už registrovaní v té síti. Ale pozor, důležitá věc. Představte si vy, že jste inzerent, co prodává právě ty skleněné kanafy, už to se tak toho držíme. A představte si, že vy do té sítě přijdete a není tam žádný inzerent, který kdy předtím propagoval skleněné kanafy. Ti partneři, kteří jsou tam registrovaní předtím, tak jsou tam registrovaní kvůli těm všem inzerentům, kteří jsou tam předtím před váma. Takže když vy tam přijdete, tak nemáte 100% zaručeno, že ti partneři vás začnou hned propagovat. Nemáte. A co je horší,
tak v některých sítích ani ty partnery nemůžete kontaktovat, vy je nevidíte. Vy jste odkázaní na to, že ti partneři se do toho vašeho, jako, že se k vám přihlásí a potom je až můžete kontaktovat. Takže vy vlastně jakoby nemůžete nějak jako oslovit v podstatě. Často se mi stává třeba zahraničí, že já bych chtěl jakoby oslovit ty partnery z té sítě. Jako já vám vytvořím newsletter, pošlete na všechny partnery, ale to my neděláme. No takže bohužel toto se jako stává. Nevýhodou potom sítě jsou podmínky prostor, protože obvykle vlastně je tam nějaká podmínka, že ten e-shop nebo ten inzerent musí mít nějaký obrat měsíční, aby do té sítě mohl. A jsou tam samozřejmě vysoké náklady na provoz, protože affiliate síť si vezme 10 až 30% z každé provize, kterou váš partner vygeneruje. Tím pádem, když vy za ten rok nebo měsíc nebo jakýkoliv časový období tomu affiliate partnerovi vyplatí nebo ten inzerent vyplatí 100 000, tak ta affiliate síť se vezme od 10 do 30 tisíc nad to. Takže váš náklad, krom těch 100 tisíc, co jste vyplatili, je ještě dalších třeba 10, 20, 30 tisíc. Tak, software. Výhody softwaru, náklady na provoz. Když bychom vzali třeba Affilbox, tak pročkový Affilbox stojí 20 tisíc na rok. Normální verze stojí 10 tisíc na rok. Takže když vezmeme normální verzi, pokud objem provizí, který ten inzerent vyplatí za ten rok těm partnerům, přesáhne 30 tisíc korun plus minus, tak od té chvíle už se vyplatí mít vlastní software. Peněžně samozřejmě. Neberu ty výhody, že máte jakoby, jakousi takovou větší kontrolu nad tím affiliate programem. Výhodou taky samozřejmě, že pro všechny. Kdo na to má peníze, kdo je schopný si to postavit, tak je to pro všechny. Může to být výhodou, nevýhodou, já to beru jako výhodu, protože často se stává, že někdo má zajímavý produkt, má zajímavé prodeje, nevleze se třeba do té hranice, nicméně partneři ho budou rádi propagovat, protože je to třeba, nevím, dobročinný produkt, nebo je to třeba nějakým způsobem produkt, který je hodně zajímavý a vyhledávaný. Takže jako nevždy je to výhoda a nevýhoda. Nevýhodou je, že sami si ten program musíte spravovat, nastavit, nebo potřebujete affiliate manažera, a proto jsme tady dneska, že jo? Tak, jaké máme propagační prvky? Tak, buď máme odkazy, banery, XML feedy, iframey, slevové kupony, potom nějaké speciální články, e-mailové šablony. Odkazy by měla mít kampaň vždy. Ten odkaz, to je takový základní stavební kámen affiliate programu, vždy ho každý využije. Banery. Zdalo by se, že třeba spoustu partnerů nevyužívá, ale kdo je hodně využije, tak jsou cashbackové a kuponové portály. Plus, jak říkal Ondra, je dobré dát do toho affiliate programu třeba i logo. Protože právě logo využijou tyto portály na tu vaši propagaci, protože on vytvoří nějakou stránku, nějakou vaši prezentaci a tam dají vaše logo. XML feedy. U e-shopu je jasná věc, je potřeba udělat nějaký sofistikovanější XML feed pro katalogové partnery. Může to být nějaký standardní XML feed, jako je třeba pro Heuréku, nebo pro Google Shopping, nebo přes Mergado si nechat vytvořit nějaký třeba speciální. Iframey, důležitá věc pro registrace, pro weby, kde je konverzí registrace, nebo vyplnění nějakého formuláře. To je velmi důležité mít iframe. Slevové kupony, rád využije každý, samozřejmě nejlepší jsou na tu propagaci slevové weby a cashbacky. Články využijí spíše content partneři, to znamená obsahoví partneři, e-mailové šablony, zase e-mailoví partneři. Tak, motivační kampaně. Jednou z důležitých věcí, kterou affiliate manager musí dělat, tak jsou motivační kampaně. Měl by je dělat jednou za půl roku, jednou za rok, jednou za tři měsíce, záleží, jak je ten e-shop nebo ten web nastaven a jak ten affiliate program funguje. Co je provizní motivační kampaň? Řekněme, přijdeme za tím affiliate partnerem a řekneme, on dělá obrat 100 000 měsíčně a my mu řekneme, podívej se, ty máš za poslední tři měsíce průměrně obrat 100 000 měsíčně. Pokud jsi schopný příští měsíci nám přivést 130 000, to znamená o 30% větší obrat, tak my ti na ten následující měsíc potom dáme o 2% větší provizi. Takže celkově vlastně budeš vydělávat víc peněz. Proč je to výhoda? Protože vy ho jako kdyby nutíte, aby udělal příští měsíc vyšší obrat a pak je sám motivovaný, aby ten další měsíc udělal ten vyšší obrat, aby měl z toho tu větší provizi. Takže provizní kampaně jsou velmi zajímavé, dobře fungují, pokud jsou správně nastavené.
Další dobrou kampaní jsou věcné kampaně, kdy podobný princip, partner zvýší provizi o x procent, o x stovek, o x tisíc, obrat, zvýší obrat, a vy mu za to něco dáte. Telefon, počítač, uděláte to v nějaké formě soutěže. Nejvhodnější na tohle jsou jablíčka, protože každý má rád jablíčka na konsultáře. Tak samozřejmě ty se využívají nejvíc, protože jsou známí a většinou mají takový ten brand, že jsou jako drahý a kvalitní věci. A pak jsou samozřejmě produktové kampaně, kdy vy máte nějaký zajímavý produkt, kterým můžete toho partnera v konečném důsledku motivovat. A s tímhle pozor, ale samozřejmě, pokud jako prodáváte třeba oční čočky a budete to dávat jako třeba roční zásobu čoček, tak nějakému partnerovi, který třeba nenosí brýle, tak je to úplně ničem dobře. Takže je to většinou jako potřeba vzít jako logicky, jestli ten produkt, který prodáváme, ty produkty, jestli ten partner v konečném důsledku využije. Ideálně, když prodáváte ty jablíčkové produkty, tak jim to rovnou můžete dát. Ne, samozřejmě, pokud nemáte ten produkt, může to být, jo, nemusí to být věcné jako produkty, telefony a tak dále, může to být třeba, my jsme dělávali zajímavou akci wellness víkendy, nebo nějaký pobyty, nebo docela zajímavý byl vlastně, co se dělalo v AVGčku, takže byl víkendový pobyt v Praze, protože to byl mezinárodní afil, takže to pro některý bylo jako hodně zajímavý, samozřejmě pro nás, že jsme tam za 2,5 hodiny, tak to je tak zajímavý není. Ale on to něco světový a vlastně byl to víkend v Praze s tím, že všechno placený, mají tam večeři luxusní hotel Wellness a zároveň se ještě potkají s námi. To znamená, že ještě máte tam ten osobní kontakt jako s těma partnerama a můžete osobně už domluvit nějaký třeba lepší díly, nějaký lepší propagace. Takže super věc. Tak spuštění programu a propagace. Než se pustíme do samotného spuštění toho affiliate programu, je potřeba zkontrolovat, jestli máme všechno správně nastaveno. S nastavením nám pomáhá Ondra, tady to je spíš jen takový ty hlavní body, co zkontrolovat. Jestli jsou sledovací kódy funkční, to znamená vyzkoušet si objednávku, jestli projde, jestli se správně zapíše. Obchodní podmínky nastavené, musí být dobře nastavené, musí být vyplněné, musí na ně být odkaz nebo v aplikaci. Uvítací text na registrační stránce textu kampaní, velmi důležité. Na registrační stránce popsat, proč by se měl registrovat do vašeho affiliate programu. Co v něm dostanou, co v něm nabídnete, jaký je konverzní poměr přistávacích stránek, jaké produkty se prodávají nejlépe, pokud to teda chcete dávat rovnou na tu registrační stránku. Textu kampaní zase, jaký je cílení třeba na toto zboží, jaký je cílení na tento produkt. Můžete tam uvést nějakou základní analýzu klíčových slov, která jim pomůže a tak dále. Musíte se ujistit, že v programu je dostatek propagačních materiálů, samozřejmě jdete tam s nějakým základem, my na to máme na konci návod na afrobox.cz, takže je možné se podívat, tam jsou velikosti a nepoužívanější velikosti a nějaké typy na to. A samozřejmě ty propagační materiály budou přibývat s časem, protože partneři od vás budou chtít něco jiného, nějakou jinou velikost, nějakou jinou barvu a tak dále, takže je to o nějaký práci dlouhodobý, samozřejmě, ale ten základ by tam měl být. A je přichystaný e-mail pro přivítání partnerů. Ondra ukazoval e-mailové šablony v administraci Affilboxu. Výborná věc, jít do té šablony, která je pro registraci nového uživatele, a tam už do té šablony mu přidat jeho propagační odkaz. Odkaz na bannery, odkaz na návod, jak začít, odkaz na nejlepší praktiky při propagaci, na cílení a tak dále. Můžete tam popsat, můžete mu tam napsat esej o tom, proč by měl propagovat vás. Jo, takže toto je super a ten přivítací e-mail je velmi důležitý, protože ten partner má jako velkou pravděpodobnost, že ho přečte. Pak samozřejmě další věc, ten na standard, který dělají affiliate manažeři a který byste taky měli mít, tak je napojit nějaký ten smart emailing, mail, čím budou přibývat další napojení a vyrobit tam nějakou sérii e-mailů, které jim přijdou v průběhu času a budou jim vysvětlovat, jak to s tom affiliate programu funguje, co je tam novýho a tak dále. Tak, základní propagace programu probíhá tak, v podstatě úplně stejně, jak když jsme hledali konkurenci. Musíme přidat odkaz na náš affiliate program nebo na affiliate program námi spravovaný do míst, kde ti affiliate partneři ho budou hledat. To znamená affiliatecatalog.com, webtrh, webdeal,
na sociální sítě, na Facebooku jsou skupiny s affiliate programy, jsou tam diskusní skupiny o affilu. LinkedIn. Na LinkedInu v podstatě kdokoliv, kdo podniká, tak má nějaký profil. Je to také dobré místo o tom napsat nějaký třeba příspěvek. Pokud ho nemá, tak to nevadí. Je tady potom ještě Twitter. Je dobré informovat o tom affiliate programu přes Twitter, přes hashtag CZAffil. Takže tohle jsou všechno možnosti, jak využít sociální sítě. Patička webu, takže zase ta best practices, dát to do patičky webu, inzerenta. A potom je tady osobní blog affiliate manažera. Pokud máte nějaký blog nebo připravujete blog, je dobrý si tam dát nějaký odkaz na ten affiliate program nebo o něm něco napsat. Tak, kde hledat affiliate partnery? Kde je hledat? No, tak začneme SERPem. Uděláte to úplně stejně, jako když jsme dělali tu analýzu partnerů. To znamená, že vezmete nějaké klíčové slova, které se pojí s vaším inzerentem nebo s produkty toho inzerenta. Dáte je do toho SERPu, vyházíte konkurenci, zbydou vám affiliate partneři. Ty potom kontaktujete, jestli nechcou propagovat radši vás, protože to máte mnohem lepší. Sociální sítě, zase stejné skupiny. Podívat se, kontaktovat ty partnery, třeba jednotlivě, pokud tam mají nějakou historii, že psali třeba, že hledajte tento affiliate program, ve kterým vy zrovna figurujete, a zkusíte třeba individuálně kontaktovat. Kdo odkazuje na konkurenci, zase hodit do těch nástrojů, jak jsme si ukazovali předtím, Mangus, Ahrefs, další spousta nástrojů existuje na trhu, a podívat se, kdo na konkurenci odkazuje a jak. A dobré je taky třeba udělat si nějaký placený inzerát. Dá se to udělat třeba na webtrhu, nebo se dá udělat AdWords reklama, nebo Facebooková reklama, která bude cílená jenom na nějaký ten obor, nebo na nějaké ty klíčové slova spojené s vaším programem. Tak. Vyplácení partnerů, schvalování konverzí. Jak často schvalovat, jak často vyplácet? Tak schvalování konverzí, pokud je to v tom ideálním případě udělání automaticky, tak nemusí to vůbec řešit. A pak řešit jenom fakturaci. Pokud ne, tak je dobré ty konverze schvalovat tak, že musíte brát v potaz nějakou zákonnou dobu na vrácení zboží u e-shopu třeba. Jo. Takže když vám se stane objednávka dneska, tak vy musíte počítat s tím, že bude trvat třeba 2-3 dny, než se jim to doručí, a od té doby doručení běží 14-denní lhůta na vrácení. To znamená, že nějaká jakoby bezpečná zóna nebo bezpečná doba, po kterou to můžou vrátit, byste měli zohlednit v tom schvalování těch konverzí. To znamená, že třeba schvalujete dneska konverze až 3 týdny zpátky. Jak často vyplácet? Co nejčastěji. Partneři budou rádi, když budou dostávat ty peníze co nejčastěji. Samozřejmě je potřeba si stanovat nějaký ten minimální výplatní limit, aby se nevypláceli každou korunu. Ale pokud budou mít tisícovku, třeba výplatní limit je tisícovka, oni každý měsíc přesáhnou tu tisícovku, proč jim to nevyplatit? Třeba já si pamatuju ze začátku všechny peníze, co jsem dostal z Afilu, jsem automaticky nacpal zpátky do webu. Takže pokud já tomu partnerovi platím ty peníze dřív, tak on je nacpe dřív zpátky do toho a dřív nebude propagovat, respektive do toho inzerenta, kterýmu já to spravuju. Automatizace, o tom jsme se bavili, vždy kontrolovat konverze a faktury. Samozřejmě někdy se stane, že se tam stane nějaká chyba, může se rozbít skript na webu inzerenta, něco se stane. Navíc stává se to, že partneři třeba do faktury něco neuvedou, nebo tam uvedou špatnou částku, nebo tam uvedou DPHčko. Takže vždycky potřeba kontrolovat ještě ručně. Samozřejmě, když je to ta automatizace, je to už nějakým způsobem podchycený, ale minimálně faktury vždycky kontrolovat. Tak. Reporting inzerentovi. Jednou měsíčně nebo jednou týdně, záleží, jak se domluvíte s inzerentem, podle mě jednou týdně je to zbytečný ze začátku, potom později jednou týdně je možné. Každopádně je potřeba reportovat inzerentovi, jak si jeho affiliate program vede, aby měl o tom přehled. Shromažďujeme kliky, počet prodejů, hodnotu prodejů, provizi pro partnery a počet partnerů versus počet aktivních partnerů, protože nám to dává taky nějaký jakoby vzhled do toho, jak ten affiliate program nebo jak ten manažer funguje a jak ty partnery aktivuje. Z těchto čísel si potom vytvoříme výpočty, jako je konverzní poměr, hodnota návštěvníka a podíl nákladu na obratu. Tyto všechny tři čísla můžou vašeho inzerenta zajímat.
zejména ten podíl na obratu, podíl nákladu na obratu ho bude velmi zajímat, protože je to vlastně takový ukazatel, kolik mě vlastně ten afil stojí mimo tu práci toho manažera, nebo respektive takhle. Pokud vy jste domluveni už na nějakých penězích, procentuálně nebo pevně, je to potřeba taky dát, přidat do toho nákladu. Ty vzorečky samozřejmě potom dostanete. Tak, časté chyby, které dělají inzerenti a affiliate manažeři. Takže affiliate program není spása pro váš business, to už jsme tady řešili. Prostě pokud ten e-shop není schopný vydělat si na sebe, není schopný fungovat bez affiliateu, tak ho pravděpodobně affiliate nespasí. Často přístup partneři mě okrádají o zisk. Je to hodně spojený třeba s cashbackovými portály nebo kuponovými portály, že by ta konverze vznikla, i kdyby tam ten cashbackový portál nebyl. Tohle v té konverzní cestě. Tohle je diskuze na jako další dobu. V podstatě pořád se to nějak jako tak omílá. Já si myslím, že cashbackové portály na tom affiliate trhu mají své místo, zejména při začátku. A ono se to dá třeba tady tak jako krásně udělat tím, nebo jako krásně tím zamezit, že tím cashbackovým portálem budete vyplácet provizi jenom za unikátního návštěvníka, za unikátního vlastně, za unikátní objednávku. To znamená, že vlastně pokud ten e-mail, co byl použit na tu objednávku, už se někdy v e-shopu použil, tak mu prostě tu provizi nedáte. My to v zahraničí používáme úplně všude. Že vlastně cashbackům a kuponovým portálům dáváme provizi pouze za první objednávku. Nebo za nového zákazníka. Tak. Peníze, peníze, peníze. Není to proto, že bych tam měl tři věci, ale protože bych chtěl to velmi zdůraznit. Strašně důležitý. Neplatit partnerům provize na poslední chvíli, těsně před splatností. Neplatit jim po splatnosti, to je úplně nejhorší. Když dostanete fakturu, tak ji prostě proplatit. Stejný důvod, jak jsem říkal předtím. Partneři jednak budou vašemu programu více důvěřovat, bude to vypadat důvěryhodněji. Druhák, on ty peníze stáhne narvou zpátky do propagace. Takže pravděpodobně vás budou ještě líp propagovat a nebo toho inzerenta a ještě víc vydělají peněz. Nehrát mrtvého brouka. Pokud má partner nějaký dotaz, tak mu odpovědět buď i hned, nebo pokud to máte nastavené tak, že odpovídáte třeba jednu část dne, tak do 24 hodin jim odpovědět na ten dotaz. Pokud nevíte tu odpověď, napsat jim děkuju, řešíme to, je jim lebromí řešení, dám vám zpátky vědět, něco takového. Hlavně nerad do toho broka, aby viděl, že tam ta komunikace nějakým způsobem je. Já jsem teď dělal audit jednoho affiliate programu, který je na jedné nejmenované české síti. A našel jsem tam vlastně to, že tam měli nepřečtený e-mail nebo nepřečtenou zprávu z poloviny roku 2018 od partnera, který žádal k sebe feed. Takže jo, takže toto určitě ne. Prostě jo, když vám partner napíše prostě, tak potřeba i hned kontaktovat. Mohli mít partnera, který 2018 chtěl propagovat, teď nemají nikoho, nebo toho partnera nemají, protože... Může prostě, to říct dalším partnerům? Tak? No, já už si myslím, že ani nevěděl, jako, k čemu to chtěl tenkrát. Dokonce já mám taky takovou jako historiku, já jsem se hlásil do jednoho affiliate programu 2016 a oni mě 2018 schválili v tom programu. No. A já jsem si říkal, sakra, co jsem to tam tenkrát za ten web chtěl dělat? Co jsem, jak jsem já tam tenkrát chtěl propagovat? To už se mi nepamatuju, no? Takže to určitě ne. Ukazování know-how bez svolení. Tohle je k tomu, tohle se váží k partnerům. Neměli byste ukazovat, jak propagují jiní partneři ve vašem programu za účelem motivovat i ostatní partnery. To určitě není dobrý řešení. Jako vzít toho nejlepšího partnera, ukázat, hele, on to propaguje takhle, má tady linky, tak to udělejte stejně. Tak toto ne, toto se nesmí. To je jako nepsané pravidlo, možná je to i psaní, možná je to i v obchodních podmínkách. Krátká doba cookies. Tohle je hlavně k tomu zkracování. Pokud jste si schopni to obhájit logicky, a tak, aby ten partner s tím neměl problém, tak samozřejmě krátká doba cookies je v pořádku. Ale pokud jako tu krátkou dobu, nebo mu to zkrátíte ty cookies bez nějakého udání důvodu, tak je to špatně. Změna výšky provize úplně stejně jako z cookies. Ze začátku promyslet, vypočítat, nastavit a potom ideálně neměnit. Pokud se změní situace, dodavatel dodává dražší výrobky, zvedne se, já nevím, DPHčko na vstupu, nebo naopak zvedne se konkurence, musíme zlevnit, nebo cokoliv takového. Tak ano, snížit provizi,
ale tomu partnerovi to vysvětlit. Hmm. Ne snížit provizi a nechat to takhle. Jo, a poslední samozřejmě vytvořím program a tím moje práce končí. Takhle to prostě nefunguje, nefunguje to ani jako nikde jinde. Když si vytvoříte e-shop, naházíte tam produkty, tak si taky nemůžete sednout na zadek a čekat, že něco prodáte. To stejný s AdWords. Když si nastavíte reklamy, nemůžete čekat, že vám dlouhodobě budou nějakým způsobem vydělávat. Takhle to platí i u Afilu. Když prostě vytvoříte ten program, pak nastává ta práce toho spamování toho affiliate programu, co budete dělat vy, co je prostě práce, která je den za dnem, pořád nějaká, která vede k dlouhodobým výsledkům. Výhodou zase Afilu třeba proti ostatním kanálům nebo ostatním marketingovým kanálům je ten, že vy, když to budete dělat dobře třeba rok, dva, tak potom ten affiliate program získá nějakou setrvačnost. A ti partneři, pokud vás propagují nebo propagují toho inzerenta, tak jen tak asi ho propagovat nepřestanou, protože mu vydělávají peníze. A jo, jakoby všichni si vydělávají peníze navzájem, proč by s tím měli končit, proč by měli ho opouštět. Takže určitě jakoby není přístupem toho, že to vytvoříme a končíme. Tak, hodně lidí se ptá, jaký je rozdíl mezi affiliate a multilevel marketingem. V podstatě ten zásadní rozdíl je ten, že multilevel marketing je zaměřený na náběr nových partnerů a provize se vyplácí do několika vrstev jenom z těch partnerů. Samozřejmě některý prodávají i výrobky do širokého okolí, ale a ten hlavní princip je tam, že dostáváte provize z úrovní dolů a tak dále nekonečně. Často vstupním požadavkem, abyste se připojili do toho multilevel marketingu, tak je třeba, že si uděláte nějakou první objednávku vy sami. Tím pádem už ten nahoře z vás má provizi a tím pádem to jde takhle dál. Affiliate je zase trošku jinak zaměřený. Ten je zaměřený na prodej. Máte jednoho partnera, který prodává velkým množství lidí. A provize je placena obvykle za ten prodej. A často ti takový tiskání affiliate partneři nemají moc rádi multilevel struktury. Protože kdyby chtěli dělat multilevel, tak dělají multilevel, ale dělají affiliate. Takže jakoby, pokud chcete udělat tu multilevel strukturu v tom affiliateu, tak si musíte být jistí, že ti partneři, kteří vás potenciálně budou propagovat, s tím souhlasí a je to pro ně výhodný a jsou na to zvyklí. Detekce podvodu a jak jim předcházet, na co si dávat pozor. Vy byste měli být jako affiliate manažeři schopní říct pod nějakým to měsíčním nebo týdenním reportingu, jestli se vás nesnaží nějaký partner natáhnout. Na co dávat pozor? Je to na náhlé výkyvy kliků. Pokud jsou tam náhlé výkyvy kliků, znamená to, že tam pravděpodobně posílá nějaký placený trafik. Ale vy nevíte, odkud ten placený trafik nebo ta placená návštěvnost je. Může být samozřejmě nějaká čistá z nějakých hezkých reklam, ale může to být taky z pornostránek, z Varespor a z dalších pochybných stránek, ve kterých asi nechcete, aby se zobrazoval brand vašeho inzerenta. Další věcí, na kterou dávat pozor, je velká míra zamítnutých konverzí. Velká míra zamítnutých konverzí může značit to, že se někdo pokouší tam zadávat nějaké objednávky nebo nějaký vyplněný formuláře, který neexistují nebo jsou třeba ukradený. Je to třeba taktika, která se dělala hodně dřív v lead gen kampaních a bylo to v podstatě to, že se vytáhli s nějakým způsobem ze SERPu e-mailový databáze a ty se potom naházeli tomu inzerentovi do formuláře. Tím pádem nejenom, že bylo spoustu zamítnutých konverzí, ale potom bylo spoustu naštvaných lidí, kteří se ptali, proč mě sakra kontaktuje, tedy já se mám nikdy ten e-mail nedal. Takže samozřejmě toto taky kontrolovat, hlavně u těch lead gen kampaní, když v dnešní době už se to, myslím, tolik neděje. A malý konverzní poměr. Zase to je spojený s tím prvním. Pokud je malý konverzní poměr, znamená to, že třeba z 10 000 kliků jeden člověk nakoupí, znamená to, že vám posílá nějaký levný trafik, nějakou levnou návštěvnost. A levná návštěvnost je obvykle z pochybných webů. Tak, jak vypadá takový týden na affiliate manažera? Takže, denní chleba affiliate manažera je ve získávání nových a aktivaci spících partnerů. Bez toho se nikdo neobejde. To je hlavně, to je to gro. Kdyby se měl všechno ostatní osekat, úplně všechno ostatní, tak určitě musíte dělat alespoň získávání nových partnerů a jejich aktivace. Bez toho se prostě neobejdete. Kontrola provizí z minulého týdne, respektive z těch 3 týdnů zpět, pokud to máte nastavené takhle. Každý den odpovídám na dotazy affiliate partnerů, jak jsem říkal, ideálně co nejdříve nebo do 24 hodin.
zeptat se inzerenta, jestli příští den nebo měsíc nemá nějakou speciální akci. Pokud ji má, poslat newsletter, informovat partnery a tak dále. Ideální třeba zeptat se toho partnera dopředu. Třeba vím, že za měsíc je Black Friday, máte něco na Black Friday, budete něco využívat, máte k tomu banery, máte k tomu slevové kódy, máte k tomu speciální stránku. To jsou všechno super informace, které já můžu těm partnerům předat a které oni můžou zapracovat do svých propagací. Schvalování nových partnerů, pokud je tak nastaveno. Schvalování partnerů já mám nastavený v zahraničí, protože v zahraničí to funguje tak, že tam registruje velké množství lidí z rozvojových zemí a oni ty propagace v podstatě nedělají kvalitní a často využívají ten levný trafik, takže to potřeba vždycky trošku odselektovat. A já to dělám každé ráno. První věc, co přijdu do kanceláře, schválím partnery, kteří se tam registrovali od včerejšího rána. Takže na základě čeho teda? Já je schvaluju, je to v podstatě buď pocitově, a nebo na nějaké komunikace. To znamená, když tam přihlásí nějaký web, já se na ten web podívám. Podívám se, jestli jako se mi zdá, jestli to jako vypadá dobře, jestli to není prázdná stránka jen s banerama naházená, tam asi nechci, aby se objevovala nabídka mého inzerenta. Ale pokud ten web vypadá dobře, tak ho schválím v podstatě. Pokud má vyplněný profil, pokud ne, tak se ho zeptám, jak nás chcete propagovat, jaký web využíváte, jo, jaký kanály využíváte. A pokud neodepíše, neschválím ho. Když odepíše, vysvětlím mi, jo, bude to, máme to připravené, ještě to nemám spuštění, bude to za měsíc a tak dále, já v pořádku, já vás schválím, pak dejte vidět, jak je to spuštění. Jo, je to všechno, affiliate manager, je to všechno o komunikaci a nějakým jakoby jednání s lidma a na jedné, na druhé straně. Měsíc affiliate manager. Kromě toho, že musíte vykonávat týdně nějaké ty pravidelné aktivity, tak jsou tady aktivity, které je potřeba vykonávat alespoň jednou měsíčně. Je to třeba zasílat newsletter s novinkami o webu a e-shopu, o tom jsme se bavili, speciální akce, dopravy zdarma, narozeniny, cokoliv, co může být pro ty partnery zajímavé na propagaci. Kontrola možných podvodů, to jsme se taky probírali, zjišťovat, kontrolovat alespoň jednoměsíčně, jestli tam náhodou není jsou nějaké výkyvy, které vypadají trošku pochybně. Příprava nápadu na nové propagační materiály, ideálně třeba se podívat zpětně do mailů, podívat se, jestli nějaký partner nechtěl nějaký banner v nějaké speciální velikosti, nebo nechtěl něco speciální, nějaký XML feed, a zavolat tomu inzerentovi a říct mu, partner ten a ten nechtěl tento banner, tento chtěl tento XML feed, jsme to schopni dodat, kdy jsme to schopni dodat, tak dále. Dobrý připravit nějaký rozhovor s inzerentem na osobní blog, nebo nějaký blog post o tom odvětví. Proč se má propagovat, jak se má propagovat, nějakým způsobem dát vědět o světu, že ten affiliate program je tady a je aktivní. Reporting inzerentovi. Pravděpodobně z reportingu si budete i vyplácet nějakým způsobem vaši provizi nebo vaše ohodnocení. Tím pádem je to taky velmi důležitá věc. Kontrola faktura, zaslání faktur na proplacení. To jsme se taky bavili, vlastně je potřeba zkontrolovat faktury a zaslat je potom inzerentovi na proplacení. Do budoucna my třeba v Afroboxu plánujeme nějaký sofistikovanější API, takže tady ten proces taky bude nějakým způsobem automatický, nebo bude možný dělat alespoň částečně automaticky. Toto je sice konec, ale já bych se ještě s vámi chtěl pobavit o jedné věci, kterou jsem nezmínil na té minulé přednášce, a je to nějakým způsobem ohodnocení vaší práce. Já teďka chci připravovat článek, který se jmenuje půl hodiny, affiliate management půl hodiny denně. A já si myslím, že jste schopni při nějakém jakoby checklistu a nějakých připravených návodech, opravdu jste schopni za tu půl hodinu denně toho jednoho inzerenta střední velikosti obstarat. A vy si musíte spočítat, kolik vlastně si za to chcete nechat platit. Tedy ideálně spočítat si ty půl hodiny za ten týden, pětkrát půl, dva a půl, vlastně krát čtyři, nějakých třeba 10 hodin měsíčně, kolik si nastavíte hodinovku a na základě toho tomu inzerentovi říct, podívej se, já na tom budu pracovat takhle tolik hodin měsíčně a toto si za to budu brát. Toto je jedna z možností. Další z možností, a kterou navrhuji zejména za začátku, je v podstatě tady tahle. Říct si o nějakou pevnou částku. Protože ze začátku vy s tím affiliate programem budete mít spoustu práce, budete kontaktovat partnery, budete aktivovat.
budete vymýšlet propagace a tak dále. A budete s tím mít spoustu práce a měli byste být za to placit nějakou fixní částku za začátku. Potom, jak ten affiliate program se rozjede, jak začne jakoby fungovat, tak je dobrý si třeba říct s tím inzerentem OK, já už si od vás nebudu brát to fixní částku, protože je třeba poměrně vysoká za tu moji práci, ale třeba vy mi k tomu dáte 5% z obratu provizí partnerů. Tím budu i já motivovaný, abych ty partnery více propagoval nebo více kontaktoval, abych je více hledal a tak dále. Takže dobrý si tam dát třeba nějakou motivační složku. Můžete si tu motivační složku dát ze začátku, nějakou tu provizi, domluvit se s nima. Nicméně je potřeba si to fakt spočítat i na základě třeba, pokud ten affiliate program už funguje, kolik měsíčně průměrně ty affiliate partneři přivedou obratu a kolik mají provize a spočítat si to, abyste nepracovali zdarma. Určitě jako je důležitý nemakat zadarmo, ačkoliv někteří inzerenti by to tak rádi měli. Tím říkám samozřejmě všichni, to je malé procento, ale setkáte se s tím určitě. Tak jo, to je vlastně asi tak nějak všechno. Jestli máte nějaké otázky, teď je ten správný čas, anebo potom všechno to bude na videu a můžete si to projít ještě jednou. No, ty máš otázky. No, tak já nevím, já jsem kameru, zkušenosti asi. Předtím jsem řekl, abych do toho neskákal. Ne, na kameru. Tak já, kdyby náhodou, tak já poděkuju teďka za pozornost no. A pak budeme si to střihneme. Že by se mě ještě specifický, co jsem takový myšmaš, jo, to je jako... No. Takže si tam to střihnete a... Ona to nastříhá. No, já toho mám víc. Já tady teď začnu od toho konce. Ještě se zeptej, jak dlouho mají čas, abychom zase tady nezdržovali. Jo. No. Jo, ne, v pohodě, no, jenom jsem zapomněl někomu říct, že je to tady. No, nebojte. Já začnu od toho konce, protože nás to samozřejmě zajímá, ten výdělek. Jako, myslím si, že už o tom něco jako víme, jo? Už máme nějaký materiál, budeme strašně rádi, když nám nějaké další pošlete, aby jsme nemuseli vymýšlet. Ale v každém případě, jako to, co vy jste třeba říkal, půl hodiny na jednoho inzerenta, to je absolutně v tuto chvíli neuskutečnitelný čas, jo? Protože já si myslím, že nám to bude trvat hodiny teď v tom, jo? Jo. Jo, protože už jenom hledání nových partnerů, teď objevování těch nových cest, což u nás zabere, dáme se to učit, tak určitě toho času bude daleko víc. Jo? To znamená, teď je otázka, jaká je vaše zkušenost z pohledu těch inzerentů. Jedna věc, kteří už si to vyzkoušeli a nějak jim to nefunguje nebo na to nemají čas. A druhá věc je od inzerentů, kteří to ještě nikdy neskoušeli, to zná, my se s nimi asi setkáme, buď osobně, nebo přes třeba Skype, nebo nějakým takovým způsobem. A s nimi si myslím, že to domlouvání ceny bude snazší, než s těmi, kdo už si to třeba nějakým způsobem vyzkoušeli, nevím. No, tady strašně záleží na jedné věci. Proč na affiliate programy nefunguje? Pokud jim nefunguje proto, že na to pečou a že tam nikdo jakoby nekomunikuje s partnery, ale přitom má to potenciál, tak samozřejmě je tam možné jakoby toto zakomponovat do toho vyjednávání. Pokud ten affiliate program nefunguje, protože třeba se podíváte na Heuréku a mají tam stovky špatných hodnocení e-shopu, protože prostě mají špatný support, nedoručují objednávky nebo něco cokoliv dalšího, tak bych to vůbec nešel, vůbec bych neřešil. A důležitá věc, pokud vám to začátku bude trvat x hodin a ne půl hodiny denně, nebo půl hodiny prostě na toho jednoho inzerenta, tak si jednoduše řekněte, podívejte, já mám tady tuto hodinovku. Toto je objem práce, který já chci udělat ten měsíc udělat, třeba kontaktovat 30 nových partnerů. A můj pravděpodobně, kolik mi to zhruba zabere mi to třeba 30 hodin. Tím pádem vynásobte si moji hodinovku s těma 30 hodinama, a tolik já mám na konci měsíce budu pravděpodobně fakturovat. Běžná hodinovka partneruje, manažeruje, jak... Jo, to strašně záleží. Záleží jak co, jak proč, jak dlouho jste na trhu a tak dále. Cíl bych to kolem 350, 250 až 450 korun, 350 ideálně.
na hodinu v začátku. Potom, jak budete mít zkušenosti, jak už tady ty věci budou jako kdyby rychleji, tak samozřejmě vy tu věc nebo tu propagaci vymyslíte mnohem rychleji za kratší čas, tím pádem by se měla zvednout ta hodinovka, aby se to vyrovnalo tomu času, co se to věnovalo předtím. Já jsem stáhl pár stránek a film manažerů, který se, včetně vás, jako ty se na internetu to a tam jsem viděl třeba částka 15 na hodinu, jo, tak to je dáno čím potom. To je dáno tím, že se tomu už většinou lidi partneři třeba nechtějí moc věnovat, a když už se tomu jako rozhodnou teda pověnovat, tak se za to nechají pořád jen zaplatit. Jo. To je způsobené tím, že to není otázka času. Víceméně ne, to je působený tím, že nás jakoby, co tomu AFLO nějakým způsobem rozumíme, co se v tom vzděláváme a co nějakým jakoby, způsobem figurujeme na tom trhu, tak je strašně málo. A není tam žádný tlak na cenu. Tím pádem, pokud jako opravdu pro ten AFLO program chcete nějakou konzultaci nebo chcete nějakým způsobem tu práci mít odvedenou, tak si jako, musíte zaplatit. Jasně, jak ten konzerent pozná, kolik jsem tomu odvedl času, když já mu vyfakturu podle hodin? Ideálně, co dělám já, tak na konci měsíce, kromě toho, že dávám číselný report, tak tomu se píšu bodově, co se udělalo, třeba kontaktovanost partnerů, propagovaná akce Black Friday, potom dám třeba nějaké střípky, co dávám, jako třeba odpovídá jenom na kontakty partnerů, vyřešený problémy s fakturací a tak dále. Jo? Takže jako ukážu prostě report zhruba, ne samozřejmě hodinou od hodiny, minutu po minutě, ale co se za ten měsíc udělalo, co se třeba nestihlo, pokud se něco nestihlo, a co se plánuje dělat další měsíc. Když to vezmu, jak jsem vám říkal, že jsem vlastně spojil těch vašich, nebo co jsem měl od Maria, těch X Excelů v jeden, a jsou to listy v sešitě. Ano. Kdyby se ten Excel 1 byl, to jenom mě napadá, jenom jakou zkušenost řeknete, kdyby ten jeden Excel byl připíchnutý někde na cloudu, jako třeba na Google nebo něco, a ten inzerent by k němu měl taky přístup, a tam je vlastně jeden list, je třeba hledání partnerů, jo, další list je to, takže on by si, aniž bych já, protože s tím já mám v životě zkušenosti, jakmile po mně někdo chtěl výkaz práce, tak jsem myslel, že ho, jako tohle, jo. Nehledě na to, že to nikdo nechce psát v aktuálním čase. Jasně, a čím to dělají zpětně, a došlo asi vymýšlíte přítomnosti, jo. Takže kdyby... K tomu to je dobrý třeba Trello, kde máte ty tásky za ten měsíc a potom zpětně si akorát projdete ty, který jste archivovali za ten, nebo který jste dali do kolonky dan, nebo jakože uděláno. To je jedna možnost. A druhá možnost samozřejmě jim tady ty dokumenty veškerý nazdílet, nebo udělat si speciální složku jenom s tím inzerentem a tam přidávat veškerý materiály, který vy pro něho uděláte, ať už jsou to e-maily, ať už jsou to prostě newslettery a tak dále, všechno to přidat ty složky, aby on se kdykoliv mohl podívat, co vy tam vlastně aktuálně děláte, neděláte. To neplacené Trello, ten neplacený Trello, ten umožňuje kolik inzerentů napojit? Tam si můžete dát jakoby ty nástěnky, já nevím, jich tam jestli 20 dovolených, ne 20. 20, že? 20 nástěnek, ale vy si musíte dávat jako co nástěnka to inzerent, že jo? Vy si můžete dát co sloupec to inzerent a můžete si dát můžete si třeba tagovat. Nebo jsou na různý přístup, jak z toho dělat. Co je tagovat? Jakoby dát si k tomu nějaký příznak, jako třeba barvu, dát si třeba k němu modrou barvu. A to pak vidí všichni všechno, ne? Nebo tam no to je soukromý. Jako kdybyste to, jo takhle, kdybyste to poskytli jiným, jo takhle. Tak to nevím, to si nevím, jestli to nezdělat. To už jako jsme si udělali jako mezi mnoha kolegyní, ale co se týče inzerentů, to ještě nemyslené. Jo, no anebo ideálně, jak mám třeba, oni jako hodně inzerentů sami Trello používají, tak vám třeba můžou dát oni nástěnku affiliate a vás tam jenom pozvat. Takže tím pádem byste měli jako přístup k té nástěnce. To už je dost specifický, to už jako záleží na těch nastavení těch systémů. My vám samozřejmě poskytneme nějakým způsobem nějaký systémy, který my využíváme. Nějaký jako systém práce, ale samozřejmě nemusíte to brát jako pevný pravidlo, můžete si to upravovat podle toho, jak vám to bude vyhovovat. No, my jsme se teď Mario Roženský hodil na internet, nevím, jak dlouho to tam je, ale kolegyně to objevila, ten Virtual AM.
což je virtuální a film manažer, to jsou nové stránky a už jsou prezentovány. No, já myslím, že virtuální a film manažer je starý tak kolik? 3 roky? 3 roky, on končí. Jo, tak my jsme pro nás je to nový. Jo, jasně. Ale on tam za... Tam dává dva druhy ceny za zřízení toho afilu, tak 5 000 jednorázově a pak 5 000 za měsíc, jestli jsem to dobře pochopil. Ale pro nás jako teďkom si myslím, jako chtít fix 5 000 za měsíc pro jednoho inzerenta, pro nás je to strašně málo, jo, na tu práci, kterou si myslím, že budeme jako... Takže ten průměrný, co je snesitelná cena na trhu? Strašně záleží, jo. Tam jako, když budete mít inzerenta, který měsíčně na tom afilu dělá třeba miliony obrat, tak vám třeba dá jako klidně, ne 5, ale třeba 50 000 měsíčně. Pokud se mu budete věnovat jako velmi, velmi hodně času. Ale je to všechno o domluvě. Prostě musíte si, ale jako nesmíte se toho bát, jo. Prostě když on vám napíše nebo stanovíte si, co on po vás všechno chce, nebo co byste měli pro ten afil za ten měsíc vyrábět a dělat, tak vy si prostě tu cenovku řeknete a domluvte se s ním nějak, jo. Protože není možný vlastně jít pod nějakou hodinovou sazbu, nebo není možný pod nějaký náklady, který vy s tím budete mít. Jo. Nemluví o tom, že vy se budete muset učit další věci a tak dále. Ale to je prostě jakoby, to už je jakoby nastavení ceny nějakého freelancera, ale jako záleží. Jako to je strašně, strašně individuální. My třeba v Affleboxu teďka máme novou službu, kterou budeme teda mimochodem i vám jakoby předávat, nebo vás budeme aktivně využívat, jestli budete mít zájem. A jmenuje se to nastavení affiliate programu. A to spočívá v tom, že ta služba stojí nějaký 4 900 bez daně. A my ho budeme prodávat našim partnerům. A budeme předávat to nastavení toho affiliate programu nějakému člověku, nějakému manažeri, ideálně vám nebo dalším lidem, co tady dneska seděli. A podělíme se s nima o tu provizi. To znamená, že ten partner dostane 50% z té částky 4 900 Kč a nastaví ten Affilbox. Z začátku tato práce může zabrat třeba 2-3 hodiny, jenomže když potom vlastně, když pojedete po těch checklistech, co my dodáme, naprosto přesně, tak vám ta práce zabere třeba hodinu a budete mít prostě hodinovku 2 500 za tady to nastavení. Jo. Toto je samozřejmě jedna z možností. Druhá, takže tuto službu vám budeme dohazovat. A druhá věc, to nastavení nebo to nastavení ty cenovky, pokud se začátku nebudete jistí, než se dostanete jako do té fáze, že si budete říkat jakoby ty reální peníze, tak můžete konzultovat s náma. Můžete prostě nám napsat. No já jsem si napsat. Tak myslel, protože my si vlastně to uděláme... No, povídejte. Řekněte si, jako my vás nechceme nějak omezovat tady v tomto. Že kdyby se, to jsem to chtěl, to už mi to úplně teď uskočilo, co jsem se chtěl.